Jaké máš pocity před zápasem? Tak můžu se vyblouvat na co chci, jsem teda rozbitej, ale strašně se těším na to, protože to je moje poprvé. Poprvé budu v něčem závodit a doufám teda, že se nikdo z nás nezraní. To si myslím, že to je jako nejdůležitější. No a já přeju Petrovi, jako ať do toho dá taky všechno, jo, ať ten zápas za něco stojí. A nějakou taktiku máš proti němu? Taktiku, zkusím vršek, jo, Travisův možná, postím to uvidím. Jo, v tom si myslím, že mám docela sílu, jo, když všechno selže, tak spodek. Okay. Díky moc. Jaké máš pocity před zápasem? Pocity mám skvělý, v přípravě jsem docela dál a věřím si docela. A máš nějakou taktiku na soupeře? No, mám takovou svoji, nechci ji tam dávat, nechci ji říkat teďka, uvidíte na zápase. Můžeš to klidně říct? Jo. No tak klasika, takhle, hodit si tam to ramínko a hodit ho přes ten hůk. Okay. Takhle to vidím. Díky moc. Tak jo. Jo! Takže Petr Kouba tady.